Zdravím vás lidi. Asi se teď budete divit, proč toto video je tak krátké, ale jak už se podle názvu mohli všimnout, tak budu natáčet mluvící videa, ale i nemluvící videa. Podle nemluvících videí myslím, že budu natáčet jenom takhle jakoby video, nebudu u toho mluvit a zatím bude hrát takový písnička, takže to bude vypadat něco jakoby Minecraft videoklip. Nebude to žádný můj vlastní song, bude to vždycky od někoho. Takže já jsem si vybral, já jsem si vybral písničku. Budete moci slyšet v modu, ale ten mod, který teď uvidíte, tak potom teprve bude video, takže vlastně já jsem teď natočil video, chtěl jsem renderovat to video, ale řekl jsem si, že to bude rychlejší, takže radši renderuji tohle. Takže první písnička, která bude tato. Jmenuje se to Glitchukem, nebo Glitchukem. Nebude to od oficiálních, což je od, myslím, že The Wanted, ale bude to od Glee, protože se mi to zná úplně lepší, protože tam je taková ta takzvaně ozvěna, že tam je více lidí a takhle. Tak já vám to pustím, pár menší ukázka a pak teda si to nechte překvapit. The sun goes down, the stars come out, and all that counts is here and now. My universe will never be the same. I'm glad you came. Takže právě jste mohli slyšet písničku, na kterou udělám videoklip. Pokud si myslíte, že je to dobrý nápad, prosím lajkujte a napište komentář. Pokud si myslíte, že je to špatný nápad, prosím nedizlajkujte, ale napište komentář. Postupně se to bude vyvíjet, postupem času. Občas se budou objevovat starší písničky, občas se budou objevovat nové písničky. Prosím, pokud máte nějakou písničku, kterou byste chtěli nechat zahrát a pokud mi se bude líbit, tak prosím neváhejte, napište mi to do komentářů nebo do soukromých zpráv a já bych vám rád odpověděl. Takže prosím, dámy a pánové, pokud se vám toto video líbilo, určitě ho nezapomeňte lajknout. Prosím, potvrďte to, že se vám líbí moje videa subscribem, doufám, že se tak říká, já to řeknu česky odběrem a já budu nesmírně rád, když budu stále pokračovat a vy se budete na mě koukat. Takže čau.